Čus, já jsem Vendel a já vás vítám u dalšího videa. A tentokrát tady máme dlouho očekávaný Far Cry 4. Na tuhletu hru jsem se strašně těšil. Ta hra je v češtině, což ještě je víc super, protože budu mít český titulky, takže tohle ten v vozovkách Let's Play, nebo já nevím, jak to budu, ještě uvidíme, jak to ještě provedeme. Budeme dělat hlavně na příběh a prostě pojedeme na to. Zároveň bych chtěl říct, že když bude pod tím videem 40 lajků, ještě dneska, což je dneska je pondělí, a přesně 16.11. mám tady vedle počítač, kdyby to jenom někdo nevěděl. Tak hned zítra, což je 17.11. vyjde druhý díl, což bude 17.11. Doufám, že tenhle play se vám bude líbit a těch 40 lajků tam bude, aby jsme rovnou zítra mohli v tom pokračovat, protože jsem úplně na to nahypovaný. No nicméně, já už to nebudu zdržovat, dáme novou hru a jestli tam budou nějaký cutscény, tak vám to tam nechám a jdeme na to. Proč mi přijde, že se jmenuje Ajay? Že se jmenujeme Ajay? No já nevím. Máš poslední přání. A jaké máš poslední přání? Pověz nám to. Zanes mě do Lakshmany. Jo, Lakshmana. Hej, Lakshmana, to je asi to území, kde budeme, nebo já nevím. We can only accept your status as a U.S. citizen as we have no official records regarding your Karati citizenship. Furthermore, I must legally advise you against traveling into Karat. We have no official diplomatic presence in Karat due to the civil unrest with the Golden Path. In regards to your intent to bring with you the cremated remains of one Ishwari Gale, you'll need to bring with you the passport for the deceased. No, takže jsme evidentně... Evidentně jsme v nějakým... autobuse a jdeme evidentně do nějakého toho Kiratu, což vlastně má být nějaký území, kde máme asi... kde máme rozptýlit vlastně ten popel tý naší zesnulý nějaký paní, jestli to je naše máma, to já nevím, možná to... je to možný, nevím. Tak a evidentně jsme na nějaký celnici, protože tady všichni dávají svoje pasy. Nějaká hranice asi evidentně, nebo já nevím. No. Ano, už vidíme Kirat. Evidentně jsme na celnici u Kiratu. Ano, Kirat Border, už to vidím, ano. Tak, on jim to nabízí, já nevím co jako. Dokonce vrtulník přelítá, takže to bude asi nějaký, jo. Docela hustý to bude asi. Co se to tam děje? Proč tady ty zdrhaj? A proč po nich střílej? Co se sakra děje? Postřílej po nás! Co se to děje? Já jsem nic přece neudělal, proč po mně míříte zbraní? Hej, počkat, to je takový ten cápek z těch ukázek, z těch trailerů, nebo z plakátu, jak tam je ten hlavní, jak tam vždycky sedí u toho slona. To je on! To má být asi evidentně ten hlavní záporák. Pagan Min se jmenuje, ou. Stop, the bus. Yes, stop the bus. Now, shoot the bus. I'm very particular with my words. Stop. Shoot. Stop. Shoot. Do those words sound same? But it got out of control. I'm sorry, I didn't hear you. What'd you say? It got out of control. Got out of control. I hate when things get out of control. Aha. But you couldn't fucking do that!
Proč mi to přijde, že tenhle ten pán bude něco podobného jako vás z Far Cry 3? Bude to takovejhle... úplně zase další šílenec? A tenhle ten si evidentně potrpí na luxusu, protože... má sakra vásilý boty, to je strašný problém. Jaký oči? Proč mě objímáš? I'm so sorry about this. This was supposed to be... well, not this. We have a party waiting for you, but I don't think I know your name. Who is this? Is this your plus one? Jaký milenec, pane, já nejsem teplej, jako možná vy, protože strong možná tak side. Vypadáte. I like it. I am... takový divný styl, va? Embarrassed about all of this. This was supposed to be very simple, but you know, if food to monkeys, they just throw their shit at each other. You know. Oh, would you hold this? But just a moment. Zakrvácený pero, no fuj! Jakože selfie, jo? Vážně? Vážně? Awesome. Don't worry about a thing, my boy. This will soon be behind us. We'll be off on a grand adventure because I have cleared my calendar for you. You and I are gonna tear shit up. Should I stay or should I go? Nice hudbou to takováhle na to. Ale docela se mi začíná líbit, teda musím říct. A tak, co tady máme? Už to pokračuje hned dál. Evidentně máme na sobě asi nějaký pytel. I must say, Paul, your little corner of Kiratu is rather beautiful. I expected more. Chains and wailing, but knowing you, somewhere around here is a dark place where the secrets flow like the blood. That wry smile betrays you again, Diplur. Well, go on, take the bloody bag off his head. Oh. Again, terribly sorry. Oh. Happened before. This is more what I had in mind. So, fresh start. Introductions. RJ Gale, our guest of honor. Paul, our very gracious host. The little monkey, whose name I still don't know. I, of course, Opičák. Pagan men. You really don't remember me, do you? Your mother, she never spoke of me. Tvoje, naše máma tě znala? Moje máma. Paul, I need cash. How much do you need? All of it. Thank you. Here we go. Right. Aha. Tím jako chceš říct, že tady domů vládneš, jako že jsi na bankovkách, nebo jako co? That's you. That's me. A co jako, že to seš ty? I'm not so sure anymore. Now your mother. Your mother on the other hand, she understood me. She knew me in a way that no one ever did. Fui! That takes me back. Boy. The last time I saw Ishwari was years ago. She told me. Proč ochutnává popel mrtvýho člověka? They can tell you they love you in the moment and mean it. Men, on the other hand, no, men only really love you in hindsight. Too much distance is built up. So. When your mother decided to flee to the United States with you on her hip, I couldn't help but blame myself. Then I realized, it's not me, no. It was the fucking Golden Path. Those fucking terrorists, they ruin everything. Like dinner. Did no one ever teach you that it's rude to text at the table? Let's see it. Aha. Uh-huh. On psal? Na mobilu? Ah, I'm with RJ Gale. You'll love this part. Help. A text for help. You don't text for help, you cry for help. So come on, you're gonna cry for help. You're gonna do something, you're gonna do it right. Here we go. Oh, go on. Ta vidlička tam. Try for help. Help? Oh, pathetic. No, cry for help. Help! You mean it, boy. Help! From your diaphragm! Help!
Jo, je to šílenec. Hlavně nosí na sobě růžovou. Takže to ještě větší šílenec. Find out what he knows. Terrorists, right? Now, please, stay right here. Enjoy the crab rangoon. Don't move. I will be right back. Aha. Yuma, we need to talk. No, tak to bude pěkný. OK. Takže evidentně jsme se konečně dostali do hry. A můžu říct, že momentálně hra vypadá opravdu luxusně. Grafika, prostě všechno, je to opravdu nádherný, musím říct. Už jenom z toho, že jsem se strašně těšil na Far Cry 4, jenom, tak to není jenom z toho důvodu, že to má prostě luxusní... co tady máme? Luxusní... Zpráva pro krávnou armádu zvýšená aktivita zlaté stezky. A co je ta zlatá stezka, ty? What the fuck? No, asi tak what the fuck. Prostě se strašně na ten Far Cry těšil, ty už jenom z toho, že prostě... Jaký to má ten příběh a podobně. Hej, počkej, tam se něco zblesklo, co to je? A podržet? 13 000 nějakých kiratů? Co to je? To jakože budu platit nějakýma kiratama, nějaký peníze nebo co jako, co to tady máme? Nepracujte moc tvrdě. Nevím, nebudu to teďko pročítat, co to tady máme ještě dál. To je furt to samý, tak nic. Tak, jestli to je nějaký money. A nějaká bedna, to se. Money. Náboj do pistolet, co určitě za chvilku bude určitě hodit. 10 000 kiratů. A hele, bedna, to bych si ani nevšim. 7 000 kiratů, nebo já nevím, jak to mám nazývat ty peníze. Zatím to budu nazývat kiratů, no já nevím. OK, takže jdeme se podívat, co se tam děje, evidentně ho asi mučej. Aha. Takže ho mlčej, mlčej. Můžu se dostat někam jinam? Já nechci na to koukat. Oh! Ajigali. My name is Saban. I'm with the Golden Path. Golden Path? We're friends. I knew your father. We're here to rescue you, son of Mohan. What about Darpan? Co je ta zlatá stiska, ty? We need to get you out of here safely, no matter the cost. Darpan would understand. Now stay close. Proč si myslím, že ta zlatá stezka je nějaká banda cápků, která vlastně chce zachránit, nebo která chce zabít toho Pagana, nebo jak se jmenuje, toho hlavního prostě, toho našeho nepřítele. Jo? Dobře, budeme běžet. Poběžíme! Proč já furt neběžím? Aha, tak už! Běž! Běž! Běj! Pojď! Zastup tam rychle! Jedem rychle! Vleč se! Počkej, co tohle se vylečím? Fuj, to už má zase takový ty... klasický z Far Cry, ty trojky, jak prostě se vezmete nějakou větívku a... vytrhnete si tu kulku z té ruky, to je úplně nechutný. Podpalu, oh, zbraň máme. Pome, jo, na. Začíná se mi to ohromně líbit. Vypadá to, že to bude... Co to je? Zápalkama si vylečíš ránu vážně? Užij si to. Tyhle začíná se mi to ohromně líbit. A ta hudba u toho. Ta hudba u toho luxusní takhle. Ta.
Oh, no, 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 no. A udělali jsme bombác. Ano, a vidím, že se vám to uložilo, protože nahoře vlevo vždycky takový značek se tam zobrazí a to znamená, že se to uložilo, což je super. Tak, máme krásný kožený rukavičky, všimli jste si toho. Ano, slyším tě. Hello. Thank you. This is Sabal. Where are you? I don't know. Fuck. The driver's dead. Okay, listen to me. Ah, oblíbená mačeta. I need you to make your way there. I'm on my way to secure it now. Head to the tower. Okay. You can do this, Ajay. Okay, takže se máme dostat tamhle k té obrovské věži. Takže, co tady máme, že se tady můžeme pozbírat? 84... Jo, mám 34 tisíc kiratů. Vážně? Základy plížení, když se vás... Jo, to je jasný, to úplně známe. Téčko, hodí se kámen a co teda se skrčím? Jasně. OK, takže se máme nějak dostat přes tyhle ty. Takže hodíme sem kámen. Jo, počkej, a proč on jde ke mně? A likvidace! Počkej, můžu mít zbraň? To se mi líbí. To se mi líbí! Kde seš, kamaráde? No pojď sem! Nice! Tak, přebíj si hezky, ano, a jdem. Jdeme dál! Tak, doufám, že tady byl jenom tři, že nemusím tady... Zabíjet celou grupu? Ne, ještě tu máme jednoho. Rána do hlavy. Úplně. Quickscope nějakej ten. Rána do hlavy. Rána do hlavy, to se mi líbí. Já se teďko nemusím před nikým skrývat, protože se vlastně teďko všechny vyzabíjel, což je docela nice. Když popravdě, podle pravidel jsem to asi teda takhle neměl, o nevadí, jsem prostě rebel. A klasika, zase asi evidentně můžu někoho tady, počkat, co to je? Prohledat, samozřejmě, jak jinak, když si to bývá takhle Far Cry. Kondom! Jasně. Takže super, máme kondom. A nevím, co s ním budeme dělat. To je asi jediná možnost třeba, že... A, ano, můžeme stáhnout zase nějaký zvíře kůže. Návnada, hej, my jsme se byli nějakou návnadu. A to se získá tím, že někoho stáhneme z kůže, jasně. To je nice, a tomu návnadu můžeme přivolat nějaký zvířata, hej, taky nice. Akorát nevím, co ty zvířata asi dělají, jestli třeba půjdou po nich. Jakože to jsou moje spojenci, tady zabijeme dalšího. Vykuchám tě, kamaráde. Tak, návnada, super. Tak, a zkusíme to. Jakže se to zvolí? Jednička a takhle a... A, nice! Kdo k nám přijde? Kdo... Yeah! Krásný medvídek! Já ti pomůžu, Medio, jestli chceš. Druhej, a tam to ti nechám. Užij si ho, Medio. Tak, nice. Já nevím, jestli toho medu mám jo, tak ho asi mám zabít. Medio! Nice. Takže bohužel jsme museli zabít medu, jinak by nás on zabil. Nevadí, no co se dá dělat, chudák media. Aspoň si ho stáhneme z kůži a budeme mít medvědí kůži, no. A nám na další aspoň, to se taky hodí. Tak, a jdeme dál. Takže musíme se dostat úplně někam nahoru, evidentně, nebo? Jo, tam až. To ještě docela daleko. Kontrolní bod, nice. Jabarap, tap,
Ne, co to je sup? Já chci supa. Mám supa. Počkat, oni mě... Ne, oni mě nějaký odhalili, vážně. Co se to získá, 5000 kiratů? Ne, to není dobrý. To není dobrý, to vám řeknu. Tak dobrý, vylepšil jsem se aspoň. Víte, jsem špatný, já nemám ani munici, to. To je hodně špatný, to vám řeknu teda. Kde tu nějaký cápek je, abych ho mohl třeba sestřelit? Kde jsi zatím, co? Já se vylečím rychle. Fuj, to je nechutný. Aj! Tak nic, Fko. Sakra. No tak příště to musím dělat trošičku takovým, jakože... Jakože... Víc. Stealth. OK, takže tady se vezmu... Jo, nějaká... Ta? Vrací nože, nice. A to je nabídku, jo, jasně. A nejde možnost takovýho toho je tady zase, je to tady. Nice, to jak to bylo ve Far Cry 3, vlastně, že máte takhle foťák a tím si to můžete krásně přiblížit a vlastně označit si všechny nepřátelé, co tady vlastně jsou, což je super. Což z toho důvodu vlastně, že... Ježišmarja, jo, zrovna teďko mi to ukazuje, aha, super. Že vlastně teďko můžete se krásně jenom přiblížit k těm lidem. A vlastně rychle jim hodit nějaký ten, nějaký to vykuchání, že ano. Třeba takovýhle, likvidace prostě. A vlastně oni o mě nevědějí, což je úplně nice. A já zkusím teďko tady tohodle. Nice. Další. Další. Ještě jeden. A nice. Vidíte to, jak jsme se to krásně úplně vyndali? To je úplně luxusně, to. A potom můžu vylézt, protože vidím, že na mapě máme nějaký diamant. Takže, že by to byl nějaký bonus. A, tady je bonus. Stříbí náhradní granáty, nice, mám granát, 6000 kiratů. To se hodí. Tak, jdeme teda dál. Tady tady asi ne. A jdeme dál. Kdo nám to volá? Fantastic. You really are an excellent listener. Look, no hard feelings about the crab rangoon. I know it's not for everyone. What? Comes to spadnu. But you'll be pleased to know I had the chef executed for his incompetence. Those of his family we killed. Regardless, next time I can promise you a better spread. As the last time I'm kidnapping a fucking TV celebrity chef. Aha. Takže ona říkala, že jsme asi evidentně utekli a kvůli tomu jakože popraví kuchaře. Zajímavý. On se vyzná úplně. Počkat. Koza sněžná. Kdyby tu byl macko, tak by hned řval koza sněžná. No, tady máme nějaké... Myslím, to asi bude za chvilku hroutit, nevadí. Tak, podržením space přeskočíte díru. Nice, máme to. A jdeme dál. Skákej tam. A dobrá, dostan se ke zvonici, OK. Ajay, hele, tady nahoře. Aha. Vylez po laně, jakým? Aha. Ečko. Les. Jo, takhle. Jo, že budeme držet vlastně pravej, nebo levej, tak vlastně se tam dostaneme a pomocí levýho zase jdeme dolů.
honor to meet you, son of Mohan. I'm amazed you made it all the way. Jaký Mohanův syn? What the fuck? Sabal is waiting for you near the tower. Dobře. Konečně jste se evidentně dostali k té věži, což je super. Nice. Tak tam doběhneme. Ještě 70 metrů. A s tím musím momentálně říct, že opravdu ta grafika se mi strašně líbí. Kdo řekne, že se mu nelíbí, tak řekněte mi, jaká hra vám dokáže udělat takovýhle krásný pohled. Opravdu awesome. Teda když nemyslím na Skyrim, na Skyrimu to bylo taky úplně úžasný pohled. Tam to bylo fakt šíleně krásný. Tady mám nějakou munici. Můžu se sebrat, proč nemůžu? No nevadí, já si vědět, tím mám plno. Good job, son of Mohan. Why are you guys helping me? You're the son of Mohan Kale. You may not know it, but that name carries a lot of weight in Kirat, especially for the Golden Bath. Are those army guys still looking for me? Bagan men will stop at nothing to get you back. Some of Bagan's men managed to track us. They'll be here any second. We're in for a fight. Čeká nás pořádný boj. Okay. No a ten boj si už necháme na příště, nebo ne? Ne, ještě si ho někde necháme na příště, ještě si ho dneska dáme. Tak a pojďme. What the fuck, já se ne, vůbec netrefím, vážně. A už konečně. Všichni jsou tady z té strany, takže... Další. Další. OK. Furt mě něco svědí v nose, to je hrozný. A kde je ten poslední? Jo, na skútru! Sněžným skútru to jde, jo? To jsem ani nevěděl. Haha! To bude pak, to bude švanda, až si to budeme tady jezdit na sněžným skútru. Wow! Zapomeň, ten sněžný skútr si pak vemu. Já nemám munici! Potřebuji munici! Tak já to tady proběhnu. A kde jsou? Ale můžete mi říct, proč mě chcete zabít, když mě máte vlastně přivést k němu? Lavina? Ne! Fuck! To je špatný. You're a tough man to kill, brother. That's a good thing, right? Wow, ten pohled za ním, to je awesome. Prolog dokončen. Nice, to se úplně hodí, tetečko. Takže pokud se vám tohleto video líbilo, to bylo vlastně pro dnešek všechno. Pokud se vám video líbilo, tak už dejte like. Určitě se pojďte na Facebookovou stránku, kterou mám v popise videa. Dejte odběr, pokud mě ještě neodbíráte samozřejmě. Ještě jednou pro začátek říkám, že za dalších 40, no ne, za dalších, za 40 lajků, ještě který budou vlastně na tomto videu dneska, udělám hned další video, hned zítra, hned z toho tý hry z Far Cry 4, úplně to luxusní. Takže pokud tam budou, tak hned zítra očekávejte video. Já se vás těším u dalšího videa, čus! Kámo, čuž na to se bude úplně hodit k tomu mýmu skinu. Koukej se to! Juanita! Integrace, já jsem Jora.